Karolpští kinologové z klubu Střelnice připravili pro chovatele psů druhý ročník voříšky jády. Nejen majitelé čistokrevných psů s průkazem původu, ale i ti, kteří mají křížence nebo pejska bez průkazu původu, ho chtějí předvést, ukázat ostatním a porovnat jeho dovednosti. Proto se na těchto soutěžních přehlídkách schází stále více zájemců. Pro porotce je však porovnávání a hodnocení nejrůznějších kříženců opravdovým oříškem. Karolpští kinologové zajistili i tentokrát hezké ceny pro vítěze a vymysleli různé zábavné kategorie, kromě těch běžných. Soutěžilo se například o nejosobitějšího psa a fenu, o nejvěrnější podobu pána a psa nebo o titul Pes Šikula. Návštěvníci voříškyády si mohli se svými pejsky vyzkoušet dráhu agility, cursing nebo aportování. Vyhráli vlastně všichni, kteří přijeli. A pokud se jim to letos nepovedlo, mohou stanout nastupních vítězů třeba už za rok.